možný pět sundává. A tady to dítě jenom k tomu poznámku, možná, že opravdu ten dřív dá přednost tomu hovědi z toho prostoru, který dejme tomu až tady na místě a teprve až úplně ve finále jsme se dostali k tomu, že by se to stejný dítě nějak přichytili. Jo, ten prostor už tam bylo to připojený dřív. Takže za tady to 10.